Když Dying Light před pár lety vyšel, neboli přesně v roce 2015, nikdo nečekal, že se z toho stane celosvětový fenomén. Jasný, byly tam nějaký předpoklady, že se z toho stane dobrá hra, už jenom kvůli tomu, že to je od Techlandu, což byl tvůrce původního Dead Islandu. Tahle hra je parkour zombie řežba, ve které hrajete za postavu, která to se vlastně všechno uvidíme, a takže budu moc rád, když to tady budete sledovat se mnou. A když si teďka řeknete, když to vyšlo teda v roce 2015 mimo kánon, nebo se to nenatočil dřív, je to kompletně jednoduchý, v té době mi bylo 7 let. To je první věc, takže bych na to ani ruce nedostal, a druhá věc je, neměl jsem na to sestavu, neměl jsem na to zvuk, neměl jsem na to absolutně nic, abych to mohl natáčet. Takže co si povíme k téhle sérii? Tahle série bude vulgární, Full HD, ultra detaily, 60 fps. A my točíme hlavně dějovou linku, dotočíme příběhový DLC The Following. Poté se vrhneme na Dying Light 2. Poté se vrhneme na Dying Light The Beast. Takže užijte se video. HUD activated. Commence briefing. Approaching Harad. Data on the subject, Kadir Suleiman, a local political figure hired to maintain order after the outbreak. His brother Hassan died in a disease-related incident before we were able to evacuate him. Suleiman blamed the GRE for Hassan's death. He stole a highly sensitive file which became his bargaining chip against the GRE, with instructions to publicize it if anything happened to him. Data on the subject. The stolen file. Jump in 10 seconds. It details the incomplete process of synthesizing a cure for the virus. If implemented in its current state, the produced substance may be extremely toxic. Now. Also, the file contains full description of the virion's structure. Any attempt to use it would result in countless lives lost. It must be recovered. Further information, current status. Suleiman sent the file to an associate unknown to us, with instructions to publicize it at his command at any time. To counter that, we instituted a citywide communication jam, preventing him from publicizing the file. Your GRE-issued radio can overcome that jamming. It is your lifeline. Do not lose it. Suleiman has since gone underground and begun using a different name. We have reason to believe he now leads one of the two main factions operating within the city. You are to find Suleiman and locate the stolen file in order to save mankind from a disaster of unprecedented proportions. I told you that wasn't a normal drop shoot. Break his legs, then take him to rides. Back up! All of you! Stop! Loud noises draw them. Fall back! Fall back! Come on! We have to move! Let's get him off the street. Get the door open! Tower, this is Jade. Get sickbay ready. Got a guy with a bad head wound and a bite on one arm. Oh shit, Amir's hurt? No, Amir is gone. But I'm bringing in someone who might still survive. One of us? We'll see.
You pinch him. You're scared. I'm not scared. Then pinch him. He blinked. What? He blinked again. What if he's a zombie? Ah! Zombie! Run! No, takže abych jako vysvětlil víceméně na začátek takhle, co se tady teďka děje. Jsme voják organizace GRE, který byl poslaný jakoby do města Haran, což je uzavřené místo právě tady té nákazy, obehnatý zdima a všema těma věcma. Jsme vyslaný pro soubor, který má jakoby jeden z lidí v díle jako hlavní frakcí, jsou tu dvě frakce. A my se musíme infiltrovat a zjistit, který z nich je ten Suleiman, aby jsme mu ukradli tu složku, která vlastně udržuje, nebo která má v sobě jakoby nedokončený, nekompletní ten lék na tuhle apokalypsu. Takže potřebujeme se k tomu dostat a zjistit, co se teda děje. You sleep for 3 days like a dead man, then scare children? Off to a great start, 31. Where am I? In paradise, can't you see? Okay, enough joking around. Head to room 190. The boss will brief you. What do you mean 31? Ask the boss. 31 se tady číslujeme jako něco. 31, that's your number. Na číslo? Excuse me? Your number. You're the 31st infected. I'm the 18th. Everything is counted here. 1 fewer doses of antizin. 1 more new infected. 1 more runner gone. No jakoby pro účely monetizace řeknu, že se tady číslujeme jak bankéř s velkým nosem určitý národnosti, ale jakože kinda, to je věc vedlejší. No taky vám seženu. Takže jakoby pro účely monetizace prostě nosatý bankéř určité národnosti a budeme doufat, že to určitě bude fungovat. Takže tak. Ale jako každopádně zatím ta hra je velice jako hezká, doufám, že to běží plynule a už to říkat cenu. Hey, I'm looking for the... Are you the boss? What, am I too young? You got the problem with my age? No, You wanted to talk to me? That's better. Do you remember anything? Know what you are? Yeah, I can see this is some kind of shelter. We call it the Tower. Brecken and his runners put it all together a couple of months ago, and we've been here ever since. Hunting airdrops, scavenging, and rescuing people. Yeah, I wanted to thank that girl. Good, because if not for her, you'd already be chewing somebody's knee bone. Your antizin was totally crushed, by the way. Only thing Jade could salvage was your radio. Oh, great. So can I get that back, please? Actually, I think I need it more than you do. Believe me, pal, that's not the case. Fine. Take it. You know why runners put their lives in danger? For guys like you. So now you take the antizin meant for someone else, and you won't even share your gear with us? I don't have time to deal with your bullshit. I've lost contact with one of our guys thanks to the fucked up radios we're stuck with. Do something for me, would you? I don't want to see you or your precious radio anymore, so go be useful somewhere else. We don't tolerate lazy assholes here in the tower. Hey, be fair. I'm not lazy. I'm just, hey, boss. Save it. That last guy I mentioned, he's only on the 13th floor, but he might as well be trapped in a mine cave-in. Come back later. And I'm not the boss. Too young, remember? I'm Rahim. Brecken's in charge here. Ty pičo, jsem nejde malý zmrde. I'm not lazy, you little shit. Ach jo, přesně. Počkat, co je to vůbec za nadávku? Ucho zasran, ty pičo, anyway. No. Každopádně tahle... Where do you think you're going? The 13th floor. I'm getting some stuff for Rahim. 13? Shit. That's gonna be some dirty work. But we all got to pull our weight around here, huh? Každopádně tahle epizoda bude hodinový otvírák, takže máme hodně času před sebou. Teda jakože pro vás to bude hodně času, pro mě to bude ještě víc času kvůli editu, ale to už je každopádně vedlejší, jo, kinda. Ty Jesus. jo. How many people died here?
Jedno dítě, minimálně. Z kočárku. Dělají, jako jelo dolů. Crane here. Where were you? We've been waiting for your report. It's been over 70 hours. I lost my radio for a while. Don't worry, my cover's intact. No contact with the tower's leader yet. Unable to confirm identity. I'm taking steps to blend in. Acknowledged. Time is of the essence, Crane. Remember that. There's one more thing. I got bitten. I've shown no symptoms, but the people here say I'm infected. Then you'd better get your hands on some antizin ASAP. Help! Hadn't you? Help! Somebody! What the hell? Co pak se tady je? Náš první zabitý zombík. To musíme ještě takhle plácat výbavu. Já, tak dobrý. I cut my arm getting away from him. Oh, God. You had to kill him, didn't you? God damn it! That was my brother. I came down to see him and... Easy. It's all right now. I'll get help. Hey, Raheem, this is Crane. I'm down here on 13. Listen, this guy of yours got fucked up pretty bad getting away from a zombie. Oh shit. 31? You went after Mark? Is it safe down there? Yeah, well, it's safe enough now. Okay, don't move. I'm sending Lena downstairs. Hey, hold still. Lena will be here any minute. Gauze. You've got to find some gauze. Oh, and alcohol. Combine them. That will stop the bleeding. Please hurry. I try to stay calm, okay? I'll be right back. Hele, já nejsem jako doktor, jo, a nechci ani tvrdit, že jsem doktor, nebo jako, že vím, co je to doktor, jako taková věc, jo, že prostě... Chápete, jo? Ale... nejsem si asi úplně jistý, jak by fungovala jako ovas a alkohol na tržnou ránu, která očividně docela dost krvácí. Jakože i já nejsem fakt jako doktor, jo, ale myslím si, že by to maximálně tak vypálilo tu ránu a pálilo by to jako zmrt. Ale určitě by to nezastavilo krvácení, dokud by se to nesešilo. Jako, a tím jsem si jako 100% kurva jistý, že jako... To jako nevím, no. Asi fungovat úplně nebude. A tak jakože, co jsem já, jak říkám, nejsem doktor. Já jsem jenom random youtuber, co se snaží prosadit, aby neměl lepší život, protože je zase student, tam reálně si přivydělal. Ale tak jakože... I tak je to jako docela, mi to přijde nerealistický toto. To vytvoří lékárničko a určitě mu to nezašije ruku, jako když to dá takhle na bicák, tak to je jedna věc, ale... No, to ani píču nezastaví krvácení. Okay, who's hurt? He's bleeding pretty bad. Let me see him. Gauze and alcohol, huh? Pretty primitive, but it'll work. Thanks for the help. I'll take care of him from here. Ale prej to, děkuju, začínám být asi respektovaným členem této komunity. 31. Not bad for a new guy. Perhaps I misjudged you. Yeah, I just want to help out and repay you guys for what you did for me. Well, good. Come find me, and we'll talk about how you can do that. Nevím vlastně o mý budoucnosti. Ne, každopádně. Já si fakt stojím za tím, že to nemůže fungovat jako takhle v reálu prostě. Zvlášť po takový ráně, jako to, co jsem viděl, tak to nemůže prostě fungovat. Nejsem doktor, jak říkám, nejsem doktor, nikdy jsem nebyl. Jsem student, který se učí kuchařinu do prdele, ale ty vole. To vlastně už ani to nebo. Ale i tak. Alright, taken care of. Piece of cake. What else you got for me? Well, let me think. Raheem, you are just smart enough to be dangerous, you know that? Omar told me about your plans for the nest. Explosive charges? Really? What? Explosives? Oh, I never please. said that. You can't tell a convincing lie to save your life. I know what I'm doing. Yeah? You think you can't die? You're not my mom. No, I'm not. Our mom's dead. So you might want to be a little nicer to me since I'm the only family you have left. Especially now that Amir is gone.
You're Jade, right? Right? I just wanted to thank you for what you did for me and tell you how sorry I am for your loss. I owe you and Amir my life. Yeah, you do. You want to return the favor? Keep my dipshit brother from killing himself. No explosives, Rahim. So, is that enough? Do I get to talk to Brecken now? first, go change your clothes. I left some new ones for you in your room. You're in 194. Something wrong with what I'm wearing? You need something that fits the job Brecken wants you to do. Call me when you've changed. Ten cápek dostal teďka totálně zmrdanou od sestry. To docela znám. Teď to. A tak jako stane se, no, tak mám ho udržet naživu. To znamená, že prostě chcípne ten člověk na 100%. Oděv. Čistý oděv. To je hnusný hadr, ty vole. Okay, Rahim, I'm ready. Where do I find Brecken? Not so fast, 31. If you're going to earn your keep, we have to find out if you've got the skills. Nemám. So get your ass up to the gym. It's on the top floor. Just a couple flights up. V gymu jsem byl doslova včera, ty vole. No i dneska, nepotřebuju tam nakopat svojí prdel, kámo. Rahim, I don't see you. Where are you? Close. To je debil. To je píčus. Well, what are you waiting for? Get over here. Parkour ten už mám dostatečně naučený, abych vám to tady vysvětlil. Tady budete typet ten jeřáb, který je otázka, jestli ty vole... Hej, píčus. Který dramaticky otočil a už takhle byl a potom pro něj přijel se pak otočil, nebo to teďka otočil a pak... Já nemám tušení. Welcome to our gym. First things first, you've got to learn how to run. What do you mean, learn how to run? Just do what I say, all right? Now, jump down to the very bottom. What are you, nuts? I'd kill myself. Don't be a wimp. Oh, come on, you can't be serious. Watch this. Rahim! My leg! Jesus, don't move! I'll get help! Ha! I was just fucking with you. Son of a bitch! What? You can't take a joke? Come on! Get your ass down here! Christ on a crutch. Víš co, ty malej zmrde umdlanej, koukej, vole, ty seš za nouskou, vole. Holy shit! Holy shit! It's a rush, isn't it? But don't blow your load just yet. There's more. To survive outside, you got to take advantage of the terrain. Most eaters suck at climbing, so the harder the terrain is, the better for you. I've got some typical situations set up for you. Let's see how you handle them. Jsem master, kámo, podívej se na to. Podívej se, co ti udělám. Takže, nemusíte poslouchat taky Dio, stačí poslouchat mě, jo. Takže tady dáte prostě crouch, prolezete, tady to přeskočíte, tady si poběžíte jak největší frajeři, protože jste prostě frajeři. Tady nejsou schody, no tak si prostě uděláte vlastní. Tady běžíte nadále. Tady dáte velký skok, který vám nevyjde, protože vám dojde stamina. To se taky může v outside stát prostě, jo, to už vám ten debil neřekne, tak si to tady prostě vyskáčete a nemusíte to řešit. Tady se rozeběhnete pořádně a přeskočíte velkým skokem. Dolezete. Mám takovýho nooba, ty zmrde. Tady přeskočíte na výtahu, protože tu výtah chybí. Tady skočíte na trámek. Tady na další trámek, z toho trámku na další trámek. Potom tady dáte skok na trámek, jako kočička na další trámek, z toho trámečku na další trámek. Dostanete se tam. A teďka se máte dostat vlastně tam, kam potřebujete za všechny ty skills, co jste se právě naučili. Takže stačí takhle skočit. Tady skočíte na tuhle stranu, tady to přeskočíte. Tady se skočíte a tady dáte větší skok. A máte hotovo. Jednoduchá věc. Hardly. The closest I ever came to this was running track in high school. Well, then you're a fucking prodigy. Never seen anything like it.
What's Oh. happening to me? Shit. Oh, shit. Talk to me. What's going on? Something went wrong. Raheem, what just happened to me? Oh shit. I bet you're having your first seizure. Just get back over here. No, jako první horečka jako zombie, takže se pomalu měním a budu mít na chvilku chuť za lidským masíčkem. Často se znechutil jsem sebe normálně. Tak asi a já why not, no. Proti gustu žádný jdeš putát, podle mě. Hello, Mr. Rahim. Raheem, what the fuck was that? Does this mean I'm turning? Most likely no. At least not yet. Caesars reminds you that you're infected. You better go see Dr. Zera though. He'll check you out, probably give you a shot of antizin. Before you head out to see Zera, talk to the quartermaster. He'll gear you up so you can go outside without getting your head bitten off. OK. Konečně jdeme ven, už se mi to tady stejně líbí s váma smradama, hnusnýma, proprděnejma, všechno. Píčo, vole, buzeranti. I nebudu. Už ani po minutu díl, ty s těmhle debilama. Každopádně je cool, že to jako takhle Crane přečítá, jakoby, ale... Asi to dělat nebudem, protože vole ve finále stejně jakoby si to budete číst česky, takže ten dubbing je úplně jako hovnu, jako ve finále. Ale tak to nevadí. Oh, you're the new scout. Raheem radioed me about you. Yeah, that's me. Name's Crane. I'm not gonna bother learning your name till you've survived a few days, but here, this is for you. By the way, word around the tower is you're just another deadbeat in line for food or antizin. By which I mean, the people here don't much like you. But don't blame them. It's easy to get paranoid when you're isolated. And since somebody's jamming communications to the outside, there's plenty of paranoia to go around. Whole damn city with nobody to call for help but ourselves. You bring me some supplies from the airdrops, though, and you'll see people change their tunes in a hurry. That shit's a game changer. Thanks. I'll bear that in mind. Listen, is there anything else? I'm in a bit of a rush. Also, if you're looking to get more popular, you can try helping folks. Do a few favors, they might like you more. Might even find a woman. Keep you warm at night. Píčo, vole. Ježíšku, ty to vidíš, ty vole, to je takový debil. Ach jo, noha od stolu, super. Going outside, yeah? Okay, new guy, be careful out there. We've lost too many already. Flashbang. Ale každopádně líbí se mi, že zatímco tady kokot za dveřma zamčenýma stojí se zasraným kalachem s útočnou puškou, tak mě dají zasranou nohu od stolu. Šel reálně ven mezi ty zombíky. Jakože... Fajn. Každopádně na pravé straně obrazovky můžete vidět, že tam jako jsou kombat, je to rozdělený, kombat XPčka a na levé straně už se nám přibítají takhle parkour body, který dostáváte za všechno lezení, skákání, prolezání, já nevím, prostě za všechno, co tady v té hře uděláte, tak to máte kombat body, zase jenom kombatem. Každého zabitýho nebo nahitovaného zombíka dostanete body. Jak říkám, tato jako epizoda bude hodinová, jo, takže času dost, tak si můžeme tady užít plácení malých zombíků po prdeli nebo nějaký looting. Tady ve finále času máme dost, zase bychom to chtěli uspěchat, podle mě. Se jenom mám před sebou tak minimálně 20 epizod z Dying Light 1, což si myslím, že bude hodně fajn. Jako na kanále už mám video jako Dying Light The Beast, ale to video s tím nejsem spokojený, takže ho prostě budu mazat a... Takže vlastně ve finále, když o tom mluvím, tak jako to ani nemusíte jako vědět, takže...
jenom kinda vedlejší, protože to byl ještě na starý mikrofon, který se z nějak anální kolík, jo, to jako já nebudu ani jako předpovídat o tom, že by to znělo dobře, i lhát, se zkusit hlát, jako o tom, že by to bylo jako zvukově dobrý. A to je prostě hrozný. Když máte video, který prostě nestojí zvukově za nic, tak prostě já se vždycky stál za tím, že zvuk je hlavní jakoby věc videa. Pokud to video je zajímavý a má špatný zvuk, tak se na něj stejně nekoukám, jenom kvůli tomu, že má špatný zvuk. Prostě. To říkám, že moje video je zajímavý, jo, já to nechci ani říct, protože prostě není. Je to prostě random zase kokot, který natáčí hru, která je z roku 2015. Ale jakože... Co se týče jako takový herní jako zkušenosti nebo něco takového, tak já věřím tomu, že jako ona to je celosvětová značka Dying Light, jo, ale věřím tomu, že některý lidi to prostě neznají a chtěl bych to přemyslet jako menší generaci, jakoby, protože většina lidí dneska se zapne Fortnite a ty vole řekne si, o můj bože, to je pík. Ale potom to jsou prostě takovýhle hry, které sami o sobě neměly moc jakoby rozzáření, když to řeknu, ale i jako jasný, ta hra je populární, já neříkám půl slova, ale nemá to jakoby furt tu... jak to mám říct? Furt tu slávu, kterou by se to podle mě zasloužilo, protože... Dying Light 1, se nepletu, prodala nějaký 20 milionů kopií, což jako na indie studio nebo jako na Techland v té době bylo hodně, jo, to jako neříkám, ale v dnešní době ty sejly prostě pomalu a pomalu ubíhají a to furt a mínu dolů. Což mi přijde jako docela škoda, protože pak, jak říkám, Dying Light je jedna z mých srdcovek a jsem rád, že jsem se jako mohl takhle dostat k tomuto natočit i na YouTube. S tím, že i když vím, že to třeba nebude mít nějaké ohlasy nebo něco na tom YouTube, tak stejně to natočím pro svoje vlastně jakoby potěšení, protože to prostě je hra, kterou mám strašně rád. A byla by škoda, kdybych ji jako nenatočil a bylo by to prostě pro mě nasraní na vlastní jakoby náhrobek, nebo jak to mám říct. Takže to bych jako určitě nechtěl. A takových her jako už, jak říkám, všechny ty Dying Light série mám v plánu na tenhle kanále projít, mám v plánu projít Alien Isolation, možná Dead Risingy, což je další zombie hrárna, akorát větší prdelí, ale tak to už je vedlejší, takže jak říkám, od contentu jako obsahu na tak 4 měsíce minimálně tu máme dost a budu moc rád, když to budete se mnou. Žijete si to, napíšete mi komentáře, jako co mám když tak zlepšit a tak. Tak jo, tak jdeme za Zerem. Doctor? Hello? Anybody there? Camden, are you there? Damn it. So I'm supposed to get a vaccine? What? No. Suppressant. It's called antizin. Suppresses the symptoms. Here, sit. Antizin postpones the inevitable. Best the GRE could do. Inevitable? So there's no cure? It's a variation of rabies. There's no cure right now, but you see, I've been running tests on both antizin and infected tissue. A cure is possible, definitely possible. Oh shit, you really think you can figure it out? With Dr. Camden's help, yes. I think so. Now, where did I put that injector? Who's Dr. Camden? A colleague trapped in Sector Zero, where the outbreak first, well, broke out. We've been collaborating via radio, though we would have made more progress if the connection were better. Also, if my earlier experiments had borne fruit. I tried injecting recombined versions of the virus into chunks of meat and leaving them around the city, hoping some of the infected would eat them so I could observe and document the results. But they didn't? It bore no fruit. I'm ashamed that I wasted so much time on it. No reason to hold any antizin in reserve now. In any case, all right, I'm quite busy, so on your way now. What was I doing?
Miluju, když během cutscény se vám prostě odpojí zasaraný internet. Nebo ne internet, ale prostě zasaraný připojení ke Steamu, co to kurva vůbec je, takhle to rušit cutscénu. Každopádně, co vlastně ten Zere říkal, tak je to, že lék jako takový ještě neexistuje, je to jenom potlačení tohohle právě viru, který by měl být takový něco jako odrona vstekliny, podle toho, co řekl, o co si myslí. A kdyby měl svého kolegu, doktora Camdena, se kterým se právě mluví jako přes vysílačky a potřeboval by to jako lepší spojení těch vysílaček, tak kdyby měl právě tady toho člověka, tak by jako ten lék je hodně možný, ale zatím žádný není. Hey Spike, I'm Crane. Just what I need. More unskilled labor. All right, shut up and pay attention. There are two types of airdrops. One has food, first aid supplies, survival gear, and such. The other kind is filled with antizin. The GRE sends in a one-way video feed that lets us know when they're on the way. Look, the trouble is, the airdrops with antizin keep getting raided by Rise's thugs, and without antizin, we're basically screwed. Rise and his boys only operate during the day, because going out after dark is a dandy way to get killed. But the next two antizin drops are coming down right at sunset tonight, and Brecken means to go after them. This may be our only chance to reach the airdrop. What's my part here? Well, as I said, going out at night is basically suicide. Or it would be if I hadn't been setting up safe zones and traps out there for weeks now, which I have. Now, Brecken and his team will be okay tonight so long as you get out there now and arm those traps. That's your part. All right. What are these traps and how do I arm them? You'll see. I'll be talking you through it. Just remember, without these traps, Brecken won't survive the night. And if he doesn't come back with antizin, we are lost. Before you head out there, grab some firecrackers. Made them myself. They make a fine distraction if you get in trouble. OK. Takže vlastně je to noční mise, která vlastně, když failne, tak jsme docela v prdeli, jedním slovem. A běhat v noci je prakticky sebevražda, takže to je fajné, no. To je hodně fajné. Takže tak uvidíme, jak to teda jako proběhne. S tím, že snad dobré, no. Okay, first the car. Open the hood, connect the battery, that'll arm the trap. Okay. Jade here. Is anyone outside right now? Urgent help needed. I'm outside, working for Spike. You're Crane, right? Listen, our runner's trying to secure one of our safe houses for Brecken's mission. He's in a courtyard by Zephyr and Mimar, surrounded by zombies. We gotta help him. Alright, I'm on it. Okay, jdu tam. Zachránit Survivora, jo, ty byl, ten bude tuhej na 100%. Ne, na 100%, dávám 50%. 50-50. Jenom 50% mrtvej, nebo na 50% blbej. Se nechal kousnout a umřel. To se dobře leží. Mám takový chill, nemám ani boje a to nemám zombie apokalypsu, co ti jebe. Takový luxus se prostě nepřává nikdo, kámo, ani během zombie apokalypsu. Když je mrtvá. Ne, nevím. Bude takový home run, ty vole. Se lockpick nám, jasný. Podrž hubu, ty sviňo. Jsem rád, že jsme chtěli spěchat k tomu zasranění jako co je Evrovi, ale ten looting je zajímavější než on. To je snoužel, jak je to jeho vina. Kláv. Změna názoru, ty vole. Nemohl bych v těchto zombie sračkách, tyhle, abych na to lidi sral čistě, aby byli na háku prostě. Možná tím jsem čistě svině. Ještě někdo?
Jako já už bych jako teoreticky mohl jít tam, jo, a jako reálně dělat ty úkoly, co by po mně chtěli, ale ten looting je prostě tak moc zajímavý v hře, že je strašně jako těžký tomu odolat, nelutit a strašný židovský magnát, ty já se nad tím zamyslím, to je hrozný. Že, ale jak se líp nafarmíte XPčka, než když je prostě dokopete do těch míst, který potřebujete, jako co víc. Jdeme vykvěták už routi. A semhle, všichni do jednoho. Mezi tím nastavím jako dovednosti, koukám, že jich máme jako docela dost během sekundy. Uhyb, ten se určitě bude hodit. Mráčení kopem, asi jo. To jako nemáme z času vybírat. Ještě někdo? Teď úplně zabijem půlku času svýho životního, ty vole, normálně nad tím, jestli tady farmím XPčka na tom, že prostě házím do skurvený elektřiny, ale víte kolik XPček se to dá dostat? Tak to je až jako nesmyslně dobrý. Jenom to, co jsme právě zabili, můžeme prostě takhle vypnout. Máme lootu. Máme loot zdarma ve finále, máme nějaký jako věci navíc. Všechno se to hodí jako reálně, takže máme XPčka. Jevky. Takhle je to, vole. Tak dobrý, asi už můžeme mít reálně na ten hlavní úkol. Už mě tady vysírali, tak Okay, Jade, I'm here, along with some infected. Watch yourself, Crane. Víte, já jsem vám říkal, že ten kombat to neběhneme. Nikdo mi to nevěřil. Já jsem se varoval předem. Ona odpovídá, že tady bleje na stěnu. Man, I think it's too late for this guy. Shit. Okay. It's done. Fuck. You had no choice. He wasn't human anymore. Now hurry. You still need to turn on the lights. That's the only way to make this place safe at night. Aha. Okay. Ah, shit. How's it coming? Got the lights on? Almost. Just give me a second. No jo, rozhodně nejdu udělat něco úplně totálně zmrdskýho, Jay. Crane here. Report. Okay, I met this doctor, scientist type. They've got him set up in a sort of research trailer and he's working on a cure for the virus. His name is Zera. Hello? Do you copy? Affirmative. Secondary objective added. Maintain your cover and secure all of his research. Acknowledge. Your stolen file still takes top priority though, right? Affirmative.
We find it unlikely that a single researcher working out of a trailer could produce any significant results. But if he does, we want to see it. Jade, it's done. Good. We'll need to prepare more places like that one. We've got more spots picked out for future safe zones. Spike will mark them on your map later. And Crane, thank you. Back to you, Spike. Right now, you need to get back to our main task and arm the next trap. There's another car close by. Got it. OK. Tak jdeme udělat ty auta. Infected are all over the street. Kde So jsou? what does that tell you? Keep off the street. Try to stay on the rooftops where they can't Krejne, reach já se jenom zeptám, kde jsou. They're all around the car, Spike. you. You still have some firecrackers, Jo, don't you? jsme to Just zapněli. throw some into the crowd. vidět. Those dead bastards are easily distracted. Hotovo. All done with the car, Spike. Keep on like that, you just might make it. The next trap's close by, and I shouldn't have to tell you, but don't get caught out in the open. Nic. Bylo strašně jízdy, ty vole, to je loupáky. A neříkejte, že může někdo umřít reálně, že vás odchytnou, umřete no na ty zombíky, to mi přijde jako píčovina. Člověk musí být fakt mentálně OK, to si odpověděl. Spike, these freaks are everywhere. If I need to use a trap, how do I activate it? You can't. I told you, they're only for the night mission. Shit. Okay. Krejne, teďka za tuhle otázku jsem žel kind of sám, jo, protože prostě už to řekla asi 3krát, takže... Krejne za tuhle odpověď jsem si mohl počítat. Počampanec. Ale jako každopádně ty vole, řeknu, ty seš prostě ekvivalent typický jako... Quite a contraption you got here. Jak to mám říct tak, abych někoho neurazil. Chlapa opačného pohlaví. A jako... Ty to řekneš 3krát a stejně to po 4. nepochopíš, takže jakoby je asi fajn, no. Už to podle mě bývá, ale tak jakože kinda, tak s tím už nic neudělá jako nikdo. To už je prostě asi nátura člověka. Vyslaný voják BTV. Dobře. Jak se můžete všimnout, ten parkour je fakt jako plynulej, až jako hodně plynulej, hodně jakoby... Že ta i mapa je kompletně přizpůsobená ten parkour, aby byl co nejvíc plynulej a jak jen by mohl být. Což jako dělá málo her, že se snaží tu mapu přizpůsobit, když tam je parkour. Jako třeba jasný, jsou Assassin's Creed hry, kde, no ale jako ten parkour jako už poslední dobou nedává smysl, dřív to bylo tak, že se prostě chytli zářníci, který vole reálně měli nějaký výklenky, aby se chytnout mohli. Teď už vylezou i po zasraný skále, takže tím člověk nic neudělá, ale jakože i tak je to prostě hezký, když to takhle jako animátoři udělají, nebo jako grafický design. Píči. Designérové udělají. To reálně prostě se jde vidět, že se snažili s tou hrou vyhrát. A to já prostě cením, když jako jde takhle o hru, tak... To měl být vtip, protože Sleo tak nebyl vtipný. Když to byl vtip, tak nebyl jako ani kind of vtipný, ale tak... Okay, lights are all set. You ready for the next one then? Better hurry. To se nechce. I don't wanna, man. Já se to asi vyseru. Dělejte si to sami. Já si udělat nemůžu. Tak. To by bylo. Fuck, Spike, the whole goddamn district went down. What the hell's going on? Fuck. Not again. All right, listen. There's a power substation near you. Go check it out. Jak not again, kámo, mi neříkej, že to jednou stalo, vole. Mi nechtěl ani vtipnout, vole, tady, že by se jako udělal, že haha. Hey, this blackout has really put us in a tight spot. We're defenseless here. Plus the safe zones and some of my traps are down too. We need to get that power up and running ASAP. To mám dost. To je jako, to je skvělá věc, no. Fuck, what is this? Velký Pepa.
Do píči. Tak kráva, tak to byla otřes mozku. Zombíkové. Takže otřes nemozku. Tohle. Ty věc s nimi asi ani neměli fajtit, ale já jsem musel. To by to nedalo. To je prostě věc, která vám... Střel, ty voglu. Která vám prostě nedá spát, když nezabijete největšího zombíka v double. To je prostě, když půjdete do vězení a vidíte tam prostě to největšího kakaovýho obyvatele normálně, vole, zavřenýho za 5 vražd, tak má to Alright, I've got the substation reset. But if the grid shorted once, you know it could happen again, right? You leave the electrical engineering to me, okay? Just get your ass to a safe zone. You're gonna have to spend the night there. Když vidíte to normálního takového kakaovního člověka, který prostě, vole, si jede svůj vlastní plynulej život. Ale i tak je to prostě kind of divný, že prostě... Ty vole, já jsem kokot, já jsem si teď uvědomil, že ten zombík měl i oranžovou kombinaci. To nebyl vtip, to neměl určitě být takhle, jo, to... To se vám může jenom zdát, to jsem fakt takhle nemyslel, určitě jsem takhle nemyslel, musíte mi věřit. Fakt mi musíte lidi věřit, já jsem to nemyslel, ten vtip nebyl určený na určitý lidi ve vězení, ne. Čokoládový lidi ve vězení, fuck. Se kupu vlastní jámu, co? No, to je jedno. Sranda musí být, řekla babička, hodila granát mezi děti. Sorty, kurva. Slova. Ty vole, alkohol ve skříně, ty vole, gurmán. Pěkný. To je jakože fajné. Takže se mi ten parkour, mám jako trošku menší level než ten boj prostě. Jako to ale vždycky, ten parkour se leví vždycky navíc na píču v téhle hře. Ale jakože, jak říkám, ta mapa je dělaná pro ten parkour velice dobře a to je, teď to jsou jenom prostě takový ty slalomy, jo, tady je potom ještě sektor Zero, což je město úplně a to je jako fakt udělaný úplně nádherně. Tam už se dostaneme tak jako fakt ten next level, to je fakt tak strašně pěkný. Tam na tom místě, že normálně tam vám spadne brada. Jedno kafe, no to je perfekt. Oh shit. The fuck is that? Hey Doc, this is Kyle Crane. Crane, what can I do for you? I just saw this freaking weird zombie. He's covered in big green blisters. It hauled ass as soon as it spotted me. You know anything about it? Not enough information, I'm afraid. But if you see another one, do let me know, will you? OK. No, tak každopádně musíme spát v safe zóně, takže jdeme spát v safe zóně. Crane, you awake? Something bad happened. We need to talk. Okay, give me a sec. Počkej. Něco špatného se z toho neříkej mi, že ta mise, kterou jsme dělali, je failnula. Vy nefailnula, tak ona failnula, jenom to ne. A něco, v čem bude mi pak největší koko, takže... Ten ninja outfit. Veze mě Cole z Lega Ninjaga. Může mít. Jsem připraven na zombíky. Zase ninja.
můžete vidět, tak mi tady skáčou DLCčka, jako mám nějaký, ale nemám zase úplně všechny Dying Light, to fakt jako má DLCček hodně a některý mi přijdou úplně zbytečný, ale pro prdel s kamarádem jako vždycky jsou, jo, to jako neříkám, že ne. Když se chcete s kámošem prostě jenom zabavit a uchcávat se nad hrou, tak to je pro vás tahle hra prostě. Tato hra v kooperaci je prostě největší prdel, kterou jako můžete kdy jako uvidět, a jestli byste chtěli, tak můžu pozvat kamaráda na kooperaci a udělat si z toho prostě čistě prdel, mít takovou funny epizodu. A to bude čistě na vás. A když mi dáte jako svůj názor, tak budu strašně rád, jako co si o tom myslíte zatím so far do téhle epizodě o mým, jako co se týče projevu, o mým kanále nebo celkově. A když tak případně nějaký zlepšení, co byste chtěli, nebo napsat nějaký zlepšení, co by vás napadlo, ať už to je miniatura, nebo to je cokoliv, co by vás jako na tomhle kanále naštvalo. A budu moc rád, když to prostě dáte vidět a pokusíte se jako navázat nějak tu komunitu, ono to je jako v finále, ono to je vždycky fajné, jo, když takhle malém trudu, co pomůžete jakoby aspoň jedním komentářem. To je, co už hodně lidí neví, tak komentáře jsou právě to, co jako algoritmus potom doporučuje, takže když mi komentujete, třeba když napíšete, já nevím, jsi kokot, tak mě to YouTube jakoby potom hodí víc jakoby do zhlídnutí a všeho, protože algoritmus vidí, že debata a komentáře jsou prostě víc cenný než nějaký zhlédnutí, to YouTube už ani nezajímá, jo, zajímá komunita a to, jak si to člověk udržuje, takže když mám třeba 1000 komentářů a 2 lajky, tak to bude doporučovat víc a víc a víc a víc. A to jenom kvůli tomu, že to prostě má hodně komentářů, takže fakt za každý koment budu moc strašně rád. A pokud jste to dokoukali zatím až sem, tak budu moc rád, když napíšete káva do komentářů. Ať vím, že jste to sem dokoukali. A každý, kdo to nám napíše, tak dostane ode mě srdíčko. Na komentář. Crane, first of all, you did great out there. From now on, if you need something, come see me. And to start with, here's a UV flashlight and a remote control. You run up on a volatile, give him a face full of UV, or lead him into a trap which you can trigger with that remote. You got it? Got it. Perfect. Now for the bad news. Despite your efforts, Brecken's mission failed. Shit, is he okay? He's alive, but you need to get back to the tower. Jay called all the scouts in, and that means you. No, takže ta mise, co jsme dělali, aby nefailnula, tak ona failnula. To je perfektní. Ale jak řekl, udělali jsme dobrou práci, není to naše vina, že to failnula. Bohužel. Stane se to někdy, to je jasný. Zvlášť, když jste v noci, kde to je fakt o kus přežití. Když jakoby ten sám říkal, že to tam jako v noci jako fakt na držku. To i sami uvidíme, že to tam je fakt hodně na držku. Takže to se nemusíte ani bát, že bych vám to jako neukázal, jak říkám. Mám v plánu ukázat celý touru, dohrát to, pustit se do Dying Light 2 a postupně si užít zábavu, kterou jako tady ty hry mají a nabízejí. Jako, ona jedna věc je říct vole zábavu, druhá věc je poslouchat takového mentálně retardovaného člověka, který neumí ani mluvit, protože má social anxiety a bojí se lidí. Já jsem trošku jak boči normálně, pro ty, co znají anime, takže... Že I'm scared of vole fucking job, takže... Je to na work. Myslíte, že normálně pracující člověk by chtěl jít natáčet tu videa? Do který možná, ale... Já to třeba osobně mám pro zábavu, než pro výdělek. A to já si myslím, že to nejlepší, co člověk může reálně mít. Se snaží to mít jako prostě zábavu, kterou si chce on sám užívat a snažit se dělat prostě pro své potěšení a ne proto, aby si trhal nechty, kousal z vole, já nevím, vole, před košku ty vole, jenom kvůli tomu, že ty vole mělo to 2 lajky a teďka už normálně mám teďka vole, no konec, musím skončit. Ne, to mě nezajímá, prostě já budu točit, dokud mě to baví a tím bych ukončil takovouhle debatu prostě, která mi přijde pak jako u začátečních tvůrců, jako že řeší nějaký zasraný jako lajky nebo odběry. No časem tím lidem dojde, že to nemá prostě cenu řešit. A ve finále nejvíc zajímavý jsou ty jako
ne odběratele, ale ty komentáře, jako jsem zmiňoval, takže pro začátečnící tvůrce, který jakoby si řekli, že chtěli natáčet, tak tady máte jednu radu. Důležitý jsou komentáře pro algoritmus, nejsou pro ně důležitý něco ostatního. Takže tak. A když si řeknete, že Crane here. Report. I'm about to have a meeting with the tower's leader. Acknowledged. Confirm his identity and contact us immediately. Takže, abych se vrátil k tomu slovu, no, to bych ho nesměl zapomněl kvůli GRE, vole. Tyhle, co jsem to chtěl, kurva. No, to je jedno, já se na to časem možná vzpomenu, a když ne, tak to bude konec té epizody. Kinda. Brecken's mission failed. Jade called a meeting in the tower. It's my opportunity to... Okay. Ale obchod, tak rovnou ještě nakoupíme, než půjdeme na tu finální. Já vím, já jsem strašná svině, jo, já si to uvědomuju, ale... To jsou penízky, které my potřebujeme. Když nebudeme mít, tak budeme chudý. Chudoba je věc, kterou velice nemám rád. A stejně v ní žiju, lol. To už je jako kinda vedlejší. Tak, jo. Tak, jdeme se setkat s Breckenem. Crane. Listen, Brecken and a team of runners went after an airdrop last night. He lost the rest of his team to biters, and then Rise's men ambushed him, beat him to a pulp, and stole the drop. Now Brecken wants to go after the next drop himself, but we can't let him, and you've got to back me up, okay? For God's sake! You can't even walk straight. We need you alive, you idiot. Okay, we're going in. Act confident. Brecken? Lena? Maybe you can get through to him. Jade, who's your friend? Kyle Crane. Look, Brecken, the last thing we need is for you to go back out there. We can figure out another way without jeopardizing you. Right, Crane? I'll go. I'll do it. Right. Yes. Crane will go. He'll be happy to. Jesus. No offense, friend, but you're as green as grass. You can't just... Crane will manage. He'll start in the right spot. And Lena's right, you need to be here taking care of the towers, convincing them the world's not over yet. Oh, hell. Maybe one more try before we go to Rice. Yeah, okay, fine. Good luck, Crane. Jade, a moment. Sure. Head for the cauldron, I'll be in touch shortly. Já chci taky minutku s Jade, ty vole, když na to koukám, o můj bože. Look, there's something else we need to discuss. Brecken was hurt pretty bad out there. Worse than he wants people to know. He took a blow to the head. Now he's starting to have seizures, and I don't have any Loratrax. Yeah, I doubt anyone does. Anti-seizure drugs were being passed out like candy when the infection first started. And the stores ran out weeks ago. Yes, that's right. How do you know that? Look, what do you need me to do, Lena? There's a man in town named Ghazi. He's not altogether there, if you know what I mean. His mother had epilepsy, so he used to pick up medicine for her each month. She died 2 years ago, but Ghazi kept going to the store to pick up her prescription. He likes his routine, and Ghazi can be very insistent. So, they kept giving it to him. You think he's been stockpiling it all this time? If he hasn't, I don't know where else we're going to get it from.
Ghazi lives under the overpass. And don't mention his mother's death. He won't understand. Je to prostě debil. OK, den matek. OK, tak to jsme se pak mohli podívat v příští epizodu na Ghaziho. Yeah, probably a bit of everything, really. Sure could use some of that stuff now. Na Ghaziho bychom se mohli potom podívat, to vypadá jako prdel mise, no. Hey, do you have spare keys for 202? What's the problem? Something's going on in there. The door's locked from inside. OK. Já se teďka vyberem všechny ty jako vedlejšáky a ukončíme tuhle epizodu, takže jsem strašně rád. Jo, jsem Crane, ty vole, jsem rád, že ti to konečně došlo. Začínám být aspoň trochu respektovaný v této komunitě, že už jsem 31. A to se hodí. What's going on here? Byers locked himself in the room. We could hear him screaming. He may have turned. You hear that? I can't get this lock. You want to try it? Look, I've got to get out of here. I need to get my wife and kids somewhere safe. You know, it seems to me this is about the only safe place there is. Safest place in the slums, maybe, but the slums aren't safe. It's no place for my family. And I found a way out. You mean out of the slums? I can't tell you the details, but I need to get across town, and I can't do it without a gun. If you'll get me one, I'll tell you about the place that hasn't been looted yet. I promise you won't regret it. Well, how do you know this place hasn't been looted? Because there's only one person that has access to this place, and you're looking at him. Bring me a gun, and the key is yours, as well as everything you find there. OK. Ty vole, abych jen nakopal. No, tak to bychom měli ready vedlejšáky, takže já bych teďka sjel dolů výtahem a udělali bychom si, jakoby, jak to mám říct, udělali bychom si outro tohohle videa. A uvidíme se potom v příští epizody, takže zatím ještě pokračujem tuhletu epizodu. With most of the runners out of action, Brecken wants the scouts to take their place. That means me. Fair point. A příští epizodu budeme už v noci, teoreticky bychom měli být, takže si to užijeme na plnou hubu. Vše, co můžeme. Jdeme kontaktovat ještě GRE a zjistíme, co po nás jakoby chtějí. Potom, co jsme se setkali s lídrem téhle organizace, tý Tower, nebo tý prostě, kterou my momentálně zastupujeme. Takže uvidíme. Jsem řekl slovo tak, že asi tak 150krát, takže to je docela v prdeli. Crane here. Report. Tower boss is named Brecken, and he's definitely not your man. The other likely suspect is this warlord, basically. Local guy. Calls himself Rise. He's hoarding Antizin and then gouging the hell out of anybody who wants to buy some. I'm on a mission to get Antizin from the airdrop. If I don't succeed, they'll have to come up with something else. Acknowledged. Good job, Crane. You're doing well. Stay on task, and we'll be in touch. Be sure to call us immediately if and when you get that Antizin. OK. No, každopádně. Já jsem strašně rád, pokud si to epizodu dokoukali až sem. Tak budu moc rád, když napíšete slovo Crane jako ninja, nebo jenom Ninja Crane, do komentáře, protože budu vědět, že jste to koukali až do tohoto. Do půlky to bude to kafe a do tohohle to bude Ninja Crane. A jak říkám, tahle hra je pro mě jako srdcovka, jsem strašně rád, že na tu hru mám přístup, že se konečně dostávám k tomuto natočit, protože prostě to je pro mě srdcovka, kterou miluju, to je snad jako celých jako srdcových plic. Nedává tam hodně smysl tohle slovo, já vím, že ne, ale absolutně to nezajímá. Takže děkuji za sledování a uvidíme se u příštího nářezu Dying Light. Takže nazdar.